Zanedbaná silnice 2/191, která leží mezi městem Rožmitál pod Třemšínem a Starým Smolivcem na hranici mezi Středočeským a Plzeňským krajem, se dočkala rekonstrukce. Integrovaný regionální operační program její opravu podpořil částkou téměř 104 milionů korun. Bylo zde mnoho vysprávek, deformací příčných a podélných trhlin, absolutně nefungovalo odvodnění komunikace, provoz na komunikaci byl místy až nebezpečný. Délka rekonstruovaného úseku je více než 5 kilometrů. Součástí rekonstrukce silnice byla také oprava dvou mostů, které se na její trase nacházejí. V rámci rekonstrukce došlo ke kompletní výměně asfaltového souvrství v podkladních vrstvech komunikace. Došlo k řešení odvodnění komunikace, pročištění příkopů, realizace žlabů, novostavby a pročištění propustků. Výsledkem rekonstrukce je zvýšení bezpečnosti a plynulosti provozu, snížení hlučnosti a opotřebení vozidel. No, oproti původnímu stavu, kde tady byly vyjetý koleje, bylo to v zimě nebezpečný, zmrzlá voda v těch kolejích byla, tak ta silnice je opravdu pohádka. Během stavby byl objeven historický propustek. Nachází se u osady Trepanda a nad rámec projektu byl vyčištěn. Díky tomu bude lépe zajištěno odvodnění silnice a nebude tak docházet k jejímu zaplavování.